Ve jménu Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Synové milí a všichni, kterých dojde hlas můj, poslechněte mne. Co prohlášeno jest v písmě Božím, že věk jeden pomíjí a jiný věk nastává, ačkoliv země na věky trvá, to se splnilo na všech, kteří byli před námi a plní na nás všech, kteří jsme nyní a plnit ji bude na všech, kteří budou po nás. V každé společnosti lidské, v domech, městech, královstvích a církvích všudy jedno pomíjí, druhé nastává. I nyní, co se pod nebem děje, vidíte, pomíjejí a proměnu berou království některá a v nich národy, jazyky, práva, náboženství. Proto bez pochyby, že nastává jiný věk. Pomíjejí i církve jednoty, proto nepochybně, že obnovit chce Bůh tvář země své. Svět je školou Boží moudrosti. Svět nebyl stvořen k jinému účelu, než aby byl člověku předehrou k samotné věčnosti, to jest nižší školou, do níž jsme posíláni dříve, než postoupíme do nebeské akademie. Člověk je posílán na svět proto, aby se učil hledat Boha a poznávat Tvůrce podle skutků, dokud nepřijde čas, kdy se mu samému uzná za vhodné ukázat se mu nezastřeně tváří v tvář. Abychom se zde mohli učit, tak Bůh nám dal tři knihy. Všechny ony knihy své věčnosti, to jest sebe samého, jako nákresy praobrazu ukazující jeho velebnost, moc, moudrost a dobrotu. A také vůli, co chce, abychom dělali, a co uložil, aby se s námi stalo, jestliže tak jednáme nebo nejednáme. První a největší knihou Boží je viditelný svět, popsaný tolika písmeny, kolik je v něm vidět Božích výtvorů. Druhou knihou je člověk sám, stvořený k obrazu Božímu. Jemu je vdechnut dech Božího života, to jest rozumná duše, která se stala měřítkem všech věcí. Vše, co existuje, se přirozeně vrací ke svým počátkům. Také člověk se vrací k Bohu a k tomu, co je v Bohu. Je přitom nesen jakýmsi přirozeným puzením tužeb, a ze samotných tužeb se učí, co je Bůh a jaký je. Třetí knihu mu Bůh přidal jako komentář knihy vnějšího světa, jako vodítko vnitřního světa, svědomí, svatá písma. Všichni mají první knihu na očích, druhou v srdci. Kéž by také všichni rádi brali do rukou třetí knihu, prohlíželi ji očima a nosili v srdci. Kéž by rádi ze všech těchto knih čerpali pravé světlo pravé moudrosti. Škola světa je vinou lidí uvedena ve velký zmatek. Bohužel, že tato škola světa se tak velice odchýlila od úmyslu Stvořitele.
Jen málo kteří dbají na to, kvůli čemu jsou sem posíláni. Většina jako by sem přišla bydlet a co nejdéle zde pobýt. Tráví život ve velké nevědomosti, jak pokud jde o Boha, tak pokud jde o sebe a všechny věci. Ti pak, kteří se zušlechťují pouze vzděláváním, nesledují hlavní cíl, hledání a nalézání své blaženosti v Bohu, ale snaží se sloužit břichu, schrabovat bohatství, pachtit se po marných poctách a své nadání dávají do služeb zvědavosti. Ti, kteří usilují o opravdové dobro, často dosahují toho výsledku, o němž mluví apoštol. Stále se učíme a nikdy nedocházíme k poznání pravdy. Tak se ze školy moudrosti stal svět cvičištěm hlouposti a zuřivosti a z velké části shromaždištěm satanovým. Ta nešťastná obluda, ateismus. Všude již zjevně vládnoucí nebo tajně se plazící je přesvědčivým svědectvím toho, jak špatně prospívá škola světa. Je proto nutno nalézt účinnou cestu, jak odstranit z lidských duší onu odpornou tmu nevědomosti a různic a uvést na svět jas moudrosti. Na tmy lidských zmatků nemůže být podán účinnější lék než nějaké obecné světlo. Ve světě nelze nalézt nic stejně společného všem, všechny a vše obveselujícího, utvářejícího a přetvářejícího, kromě samotného nebeského světla, slunce. Před jehož září a teplem se nemůže nic ukrýt. A nic se nechce ukrýt, protože jeho světlo je očím příjemné a milé. Jeho oživujícím a vše pronikajícím vlivem se živí a zachovává vše. Takže se věří, že samo slunce je vůdcem a králem jako nositel života a všeho zrození a obrozování v celém světě. Podobný účinek v celém světě lidských srdcí může mít jen světlo moudrosti s podobnou jasností, jenž by osvěcovala všechny lidi, zaháněla všechny tmy omylů a odhalovala základní pravdu a dobrotu věcí. To je možné ale jen tehdy, když se všechny věci, které Bůh ve svých knihách vyložil a zjevil lidem, shrnou v jedno, a uvedou v takový řád, aby se mohli předložit všem lidem, aby je každý jasně vnímal a chápal a každý je také přijímal a uskutečňoval. Bude-li možné takové světlo rozsvítit, světlo moudrosti, po celém světě lidského rozumu, mělo by v lidech vzbuzovat radost a konečně je přetvářet v jejich vůli. Jestliže se ovšem myslím poskytne jasem osvícené pravé dobro a poznání, že vše, co je pod nebem, by mělo být podřízeno nebi, jak v nebi, tak i na zemi, budou se lidé snažit o ona pravá dobra a vyhýbat se protichůdným zlům. Aby se ve všech posvěcovalo jeho jméno, ke všem přicházelo jeho království, aby všichni na zemi jako na nebi plnili jeho vůli a aby všichni byli svědky, že jeho je království, moc a sláva na věky věků.
Věříme-li, že se blíží doba univerzálního světla, jsme povinni také vyhledávat jeho cesty. Každé dobro, které si křesťané smějí přát a od Boha žádat, to také smějí hledat, poněvadž právě ten, kdo řekl žádejte, řekl také klepejte a hledejte. Je tedy nutno dělat to, co je třeba a tak, abychom dokázali, že si to opravdu přejeme, opravdu klepeme, opravdu očekáváme. To jest, že jdeme Bohu vstříc a že vztahujeme ruku, abychom přijali dary, které přináší. Hospodin nás učil modlit se, Otče náš, posvěť se jméno Tvé. Kdyby se však někdo jen modlil a nechtěl současně i opravdu dbát, aby také on sám posvěcoval Boží jméno a aby jiní všemožným způsobem je posvěcovali, řeklo by se, že se posmívá Bohu. Když se nám ukládá, abychom se modlili, přijď království Tvé, ukládá se nám zároveň, abychom sami hledali království Boží. Když se modlíme, buď vůle Tvá, nemíníme tím, aby ji Bůh bez našeho vědomí v nás konal, ale aby nám dal vůli konat všechny jeho záměry. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. Nemá to ten smysl, abychom v nečinnosti očekávali, až nám bude z nebes seslán chléb, ale aby Bůh připojil své požehnání, když každý svou prací si hledí dobýt chléb a pak jej v potu tváře pojídá. Když se modlíme, odpusť nám naše viny. Zavazujeme se zároveň nedopouštět se hříchů a vracet se k předsevzetí nehřešit. Neuveď nás v pokušení. Nás zavazuje k tomu, že se nebudeme sami do pokušení vrhat a pokoušet Boha. Zbav nás od zlého. Nás zavazuje k tomu, že se zlu budeme vyhýbat a dáme si pozor, abychom do něho neupadli. Jakými cestami se staví tma proti světlu? Přines jen světlo a tma hned prchne. Tak tma mysli sama mizí všude, kde se předkládají věci, jež mají být poznány, protože jako oko, tak i všechny ostatní smysly touží po světle. A prostřednictvím smyslů touží duch sám od sebe po tom, co ho sytí. Je známo z vyprávění, že když lidé dlouho držení v podzemních vězeních a odvyklí světlu byli náhle vyvedeni na světlo, oslepli. Co si podobného se stává lidem zvyklým na tmu bludů? Takže když se jim nenadále naskytne světlo pravdy, zhrozí se a mají světlo v nenávisti. Proto buď počnou před ním prchat, nebo také s ním počnou vztekle zápasit. Jaká je zde rada? Tu lze vyvodit v tom smyslu, aby světlo nebylo poskytnuto z nenadání a plnou svou září, nýbrž postupně. Pozvolna je třeba vyvádět lidi ze tmy do stínů, ze stínu do svitu, ze svitu do světla a konečně do samotné záře světla. Mají-li se tedy svědčtí lidé utvářet k věcem nebeským, tělesní k duchovním, nevěřící k víře, je nezbytně třeba uskutečňovat to postupně, počínat známým a ponenáhlu uvádět k neznámému. Příklad takové prozíravosti máme u Krista a apoštolů.
na tebe, národe český a moravský, vlasti milá, zapomenout ti nemohu při svém loučení. Nýbrž k tobě se nejpředněji obracím, tebe pokladů svých nápadníkem činím. Věřím i já Bohu, že po přejití vychřic hněvu, hříchy našimi na hlavy našeho uvedeného, vláda věcí tvých k tobě se zase navrátí, o lidé český. A pro tu naději tebe dědicem činím všeho toho, co jsem po předcích svých byla zdědila a přes těžké a nesnadné časy přechovávala. Nýbrž i v čemkoliv dobrém skrze práci synů mých a požehnání Boží rozhojnění jsem přijala, to všecko zcela odkazuji a dávám zejména napřed milost k pravdě Boží čisté, kterou nám před jinými národy prvé službou mistra Jana Husa našeho ukazovati začal Pán a kterou on krví svou spečetil. To je tvé dědictví, tobě před jinými národy dané, o vlasti milá. Ujmi se zase práva svého, jako svého, když tobě milosrdenství prokáže Pán a pravdě své průchod navrátí slitovník tvůj. Za druhé, poroučím tobě horlivou žádost k vyrozumívání pravdy Boží. Odkazuji tobě za dědictví knihu Boží, Bibli svatou, kterou synové moji z původních jazyků do češtiny s pilností velikou uvedli. Málo ještě jest národů, kteří by tak pravdivě slyšeli své proroky a apoštoly mluvící ve svém jazyku. Přijmi to tedy za svůj vlastní klenot, vlasti milá, a užívej toho k slávě Boží a svému dobrému a užitečnému vzdělání. Za třetí poroučím také, aby se u vás Kristu přálo nejen jako proroku kazatelny, nejen jako knězi a biskupu oltáře, ale také jako králi trůnu a berli ke konání soudu nad neposlušnými. Kdykoliv se obnovuje chrám Boží, nejbezpečněji stavěti na staré grunty. Za čtvrté, zapečeťuji buď svým životem nebo svou smrtí, aby bylo nejdokonalejší spojení ostatků všech mých dítek se všechněmi ostatky věrných Čechů jedním dřevem v ruce Boží, když rozmetané kosti naše zase schromáždí, masem a kůží potáhne a duchem života naplní všemohoucí ten Pán, jemuž nemožného nic není. Za páté odevzdávám tobě také a synům tvým snažnost v polerování milého našeho a milostného otcovského jazyka, v čemž bedlivost mých synů byla známa času předešlých, když je říkáváno, že češtiny lepší není jako mezi bratřími a v knihách jejich. Ale pilněji se vydali někteří z mých i nyní, aby přihotovením užitečných knih napomáhali tvým synům k šťastnému vynahrazení podešlého teď spuštění, jak by jen časy rozvlažení přivedl Pán. A za šesté odkazuji tobě lepší, pilnější a zdárnější cvičení mládeže, než bývalo. Přehlídala jsem tuto, svěřujíc se cizím, kteří mi syny mé povášnili a pokazili. Prosím tě, vlasti milá, abys to napravila. Tobě to předně náleží, nezanedbávat své dědictví. Sumou všechny své pozůstalosti, tobě, vlasti milá, poroučím. Ale což více mluviti, přestati mi přijde a rozžehnati se s tebou, vlasti milá. Národe český, na rozžehnanou požehnání vyhlašuji od Hospodina, tvého Boha, abys byl
a zůstával ratolestí rostoucí. Ratolestí rostoucí podle studnic, ratolestí rostoucí na zeď. Ačkoliv hořkosti tě naplnili a stříleli do tebe, v tajné nenávisti mě vše tě střelci, zůstaň však v síle lučiště tvé a v síle ramene rukou tvých od silného Boha. Jemuž sloužili otcové tvoji, který pomáhá tobě a požehná tobě požehnáním nebeským, požehnáním prsů a života. Požehnání mé silnější při tobě buď nad požehnání předků mých, až ke končinám pahrbků věčných. Živ buď, národe posvěcený v Bohu, neumírej.